Středočeský kraj je územně správní jednotka České republiky, která vznikla 1. července 1960. Od 1. ledna 2000 souběžně existuje na základě ústavního zákona také samosprávný celek se stejným názvem i územím. Má 11 014 km čtvereční, tvoří téměř 14% území Česka s asi 1 338 000 obyvatel. Je nejlidnatějším celkem v republice. Mým hostem je paní hejtmanka Středočeského kraje Jaroslava Pokorná Jermanová. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem tak trochu v úvodu představil území, vaše území vlastně, a ještě dodám, že jako jediný kraj, jako jediná hejtmanka nemáte sídlo na svém území, ale v Praze, což je taková rarita. A je to pravda. Naším prvním tématem bude veřejná doprava, a to integrovaná doprava Středočeského kraje a Prahy. Ten program byl spuštěn 1. dubna. Zapojili se ty okresy Středočeského kraje nebo oblasti města postupně, nebo to šlo najednou? A my musíme zapojovat postupně, protože je to poměrně složitý proces. V tuto chvíli máme zaintegrováno Nymbursko, Benešovsko, Sedlčansko, Prahu Východ, Praha Západ. Jsou samozřejmě lokality, které nás potrápily, a ta nejaktuálnější je teď Kladensko. A je to vlastně první lokalita, kde vůbec vznikl nějaký zásadní problém. Mm-hmm. A vlastně poslední, ne? Nebo ještě nějaké? Určitě jsou zbytečky, které se budou dointegrovávat. My tu integraci předpokládáme, dáme ukončit v roce 2018 ke konci roku, maximálně na začátku roku 2019. Ten systém přijal Kladno 26. srpna, to byla sobota, ale už v pondělí se ještě v srpnu, poslední ten srpnový týden, objevily problémy. Proč vznikly? Některé spoje totiž nevyjeli. No, nás to poměrně rozezlilo, musím říct, protože integrace nevznikla ze dne na den a připravuje se dlouhodobě, ale náš dopravce na Kladně zahlásil nedostatek řidičů a s tím, že nám slíbil, že nejdříve první termín, kdy to napraví, bude 1. září, a 1. září se situace vyhrotila, tak jsme do toho vstoupili se svojí organizací IDSK, která zastřešuje integraci, a hledali jsme krizový způsob řešení toho, aby těch 400 spojů, které vypadly, byly nahrazeny a naši občané, děti, učitelé se dostali do škol. Mě to velmi zaskočilo, protože dopravce měl dostatek času se připravit. Z ničeho nic mu chyběli řidiči, já to chápu, protože je nedostatek řidičů na trhu, a je pravda, že i ta integrace způsobila to, že jednotlivé firmy si mezi sebou konkurují a přitahují řidiče. Jak to budete řešit? Dočetl jsem se, že dopravce Kladno, ten zprostředkovává, myslím, 90% těch spojů, bude hledat nové řidiče, vyhledáte zase nové dopravce, jak to bude? Tak my jsme hned jednali s MHD Kladno, to je ta firma, která nám na Kladensku zajišťuje. My s nimi máme vysoutěžené smlouvy, oni jsou povinni zajistit ten objem, a v okamžiku, kdy nejsou, my můžeme požadovat sankce. A já jsem řekla, že ty sankce budeme chtít, takže se zahajuje správní řízení, což je proces, který nám umožní tu sankci z nich vymoci. Nicméně MHD Kladno ustoupilo od dvou linek a my jsme našli teď zatím provizorní dopravce, kteří nám zasuplují ten výpadek. Takže v tuto chvíli všechny spoje zaplať pánbu jezdí a všichni se dostanou, kam potřebují. Je to na úkor trošku toho, že ti provizorní dopravci nemají ten systém odbavování, kteří mají ostatní dopravci, ale my potom po všech těch administrativních věcech je dovybavíme tak, aby to bylo správně. Nebude to v rozporu s tím, že jste měli na tady ty dopravce oslovit prostřednictvím výběrového řízení? My máme vysoutěžené dopravce a máme tam prostor v okamžiku, kdy toto vypadne, je napřímo oslovit, a to jsme v tuto chvíli udělali pod tlakem toho, abychom zabezpečili dopravu, protože není možné, aby se naši občané nedostali ze svých bydlišť do zaměstnání. Čili to jen dočasně, a v případě, že těch 6 nových řidičů, jak MHD Kladno slíbilo, dodá, tak opět? Ne, to je trošku rozdílné. Ano. MHD Kladno si musí najít řidiče, aby pokryli tu kapacitu, kterou mají nasmlouvanou, ale vzdali se dvou linek a těch se vzdali definitivně, takže na těch budou jezdit jiní dopravci, kteří tam zatím jezdí provizorně, než proběhnou všechny administrativní záležitosti, které proběhnout mají, a pak posléze budou samozřejmě v souladu s našimi právními normami a našimi předpisy do vybavení, tak jak vybavení mají být. Kladno Praha, to je jedna z největších tepen dopravy, transportu lidí, kteří jezdí za prací. Vy jste určitě
určitým způsobem zvýhodnili cestující. Je to ten jeden lístek, který platí jako cesta tam, ale je i zpáteční? Já musím říct, že to není jenom pro Kladensko, ale cílem integrace je, aby se naši občané a i Pražané dostali na jednu jízdenku po celém Středočeském kraji, ale i po Praze, aby se nemuseli v Praze kupovat čili nové jízdenky. Je to denní lístek? Je to denní lístek, ale samozřejmě budou průkazky, které fungují teď, slevové, žákovské a tak dále, to bude fungovat. My bychom rádi, aby byla nějaká v uvozovkách lítačka, ať to nazveme, jak chceme, průkazka pro obyvatele Prahy a středních Čech jednotná. Co ta integrovaná doprava přinesla? Přinesla odlehčení automobilové dopravě nebo naopak přetížení, když lidé vezmou auta a jedou někam na ty parkovací, na ty nádraží? Tak a je dostatek parkovacích míst na nádraží, odkud se jezdí vlakem? Právě proto integrujeme, abychom odlehčili dopravě na silnici a naše občany, nabídli jim tu alternativu, že mohou jet po železnici, anebo že mohou využít autobusu. Samozřejmě, že tím, jak Praha zavedla parkovací zóny, tak se nám ta situace trošku zkomplikovala, takže urychleně teď koordinujeme výstavbu P plus R parkovišť na území Středočeského kraje. A většinou u těch zlových bodů, to znamená tam, kde jsou terminály pro autobusová nádraží a železnice. Máme vytipováno asi 170 míst, z toho 77 je aktivita vlastních obcí, že tam ty parkovací místa chtějí. V tuto chvíli asi 5 obcí podalo žádost do ITI, což jsou evropské peníze, které spravuje Praha na vybudování P plus R parkovišť a terminálu. Můžete jmenovat některé obce? Nevím, jestli si vzpomenu úplně na všechny, ale vím, že tam je Benešov, Týnec nad Sázavou, Sázava a další a další. Takže ti, kteří byli připraveni, mají náskok a doufáme, že doženou i ostatní. Kolik vůbec Středočeský kraj vynakládá ročně na veřejnou dopravu? Na veřejnou dopravu, co se týče autobusu, je to přes 900 milionů korun a co se týče drah, je to 1,6 miliardy. My budeme posilovat ke konci roku ještě železniční dopravu dalších 70 milionů korun. Ohledně dopravy, dočetl jsem se, že v programovém prohlášení Rady kraje je, že budete provádět pasportizaci silniční sítě, tak se ptám, co to znamená. No to je ta druhá část dopravy, o kterou my se musíme starat. My ze zákona máme povinnost starat se o silnice druhých a třetích tříd. A abychom věděli, v jakém skutečném stavu jsou, tak v podstatě provádíme pasportizaci, což je poměrně sofistikovaná metoda. Jezdí auto a skenuje tu silnici. A tím, že jako podloží. Podloží, přesně. Tím my dostaneme potom aktuální stav těch silnic a můžeme je rozdělit a připravit takový aktuální plán oprav, podle kterého pojedeme. A dokážeme i říct v tu chvíli, jestli budeme pouze s prominutí za ten výraz látat, to znamená zastříkávat díry, anebo sundávat celý povrch a lépe se nám tak daří potom rozdělovat prostředky a plánovat ty opravy. Bude na to dostatek financí? No na to nebude dostatek financí nikdy, pokud nám stát nepošle mnoho miliard na jednou, ale my se velmi intenzivně snažíme. V letošním roce půjde zhruba 900 milionů do oprav a údržby silnic. Když jsme u dopravy, hovoří se o dostavbě dálnice D3. Jaká je situace aktuálně? No, my se nám podařilo, a to se teda pochválím, z toho mám velkou radost. Vláda nám přiklepla 3,1 miliardy korun na přípravné stavby pro dálnici D3. A pro mě už je to takový příslib, že ta dálnice se začne stavět a že už se zase nebude hledat jiná trasa a tak dále. Takže my jsme dostali peníze na obchvaty měst, dostali jsme peníze na přípravné práce na sjezdy, na kruhové křižovatky a tak dále, tak dále. Takže to budeme stavět my a investorsky zajišťovat také. Které město Středočeského kraje teď je na řadě s obchvatem, které to nejvíc potřebuje? Já si myslím, že to potřebují úplně všechna. Potřebují to úplně všechna okresní města, protože poměrně výrazně trpí tím, že kamionová doprava projíždí středem. Samozřejmě já jsem z Benešova, tak budu říkat, že je to Benešov, ale jsou na tom i města, která jsou na tom hůř, je to Kolín, nebo jsou to malá města jako Jílové, které právě u D3, kde naprosto náměstím projíždí ta frekventovaná silnice a tím pádem se rozděluje život v obci. A nejsou to jenom města, jsou to i malé obce, jako jsou Olbramovice na 1/3, které absolutně jsou rozdělené na půlku, takže tam se chystá obchvat také. Já se vás, paní hejtmanko, zeptám, co se musí stát během dne, abyste si vy jako hejtmanka řekla, to byl dnes
hezký a dobrý a úspěšný den. Tak když dostaneme zprávu, že nám vláda přiklepla nějaké peníze navíc, nebo že nám SFDI uvolní ještě nějaké peníze, ale pro mě je třeba hezký den, když mi někdo napíše e-mail s občanem a řekne jako děkuju za to, že jste se ozvala, že tohle funguje, anebo děkujeme za radu, víme, že s tím nemůžete dělat nic. A to je asi ta nejlepší satisfakce, já to si říkám, že pak všechny ty nervy a ty nepříjemné věci za to stojí. Mým hostem byla paní hejtmanka Středočeského kraje Jaroslava Pokorná Jermanová. Já vám děkuji za rozhovor a někdy příště zase naschledanou. Budu se těšit.